Jste zrovna v každodenním zápřahu a hledáte nástroj k tomu, abyste se cítili lépe? Zkuste tento biohack. Věříme, že kvalitní strava a zajímavé informace jsou základními pilíři k tomu, aby člověk mohl žít kvalitnější život. Lion's Mane Mushroom Mix od firmy Four Sigmatic je jedinečný instantní nápoj. Houby, které byly použity v tomto nápoji, se upravily takzvanou dvojitou extrakcí, díky čemuž jsou potom houbové účinky, nebo respektive vitamíny a minerály, pro naše tělo lépe vstřebatelné. Anglický název Lion's Mane, česky korálovec ježatý, opravdu svým vzhledem připomíná lví hřívu. Korálovec ježatý roste v dřevinatých lesích po celém světě. Používá se nejenom v tradiční medicíně, ale například také v labužnických řetězcích, a to z toho důvodu, že svou chutí připomíná humra nebo krevety. Lion's Mane podobně jako další tzv. Funkční houby obsahují tzv. Beta-glukany, které dokáží harmonizovat náš imunitní systém. Beta-glukany jsou látky, které najdeme také například v sirupech, které se dají koupit v lékárnách pro děti do 1 roku. Beta-glukany sami o sobě nemají nějaké specifické účinky, ale jakmile přijdou do kontaktu s naším imunitním systémem, tak dokáží pomoci našim buňkám k lepší regeneraci. A to je skvělé, protože díky tomu se užíváním těchto produktů nemusí bát ani alergici. Díky obsahu těchto a dalších biologicky aktivních látek mají skvělý vliv na hladinu cholesterolu v naší krvi. Některé funkční houby jsou dokonce užívány z toho důvodu, že nám dokáží pomoci při náročných situacích plných stresu. Mezi hlavní benefity tohoto produktu, jak už bylo zmíněno, patří tzv. Dvojitá extrakce, díky čemu jsou biologicky aktivní látky pro naše tělo lépe vstřebatelné. Produkt se také pyšní kvalitou známky USDA Organic. Jelikož se jedná o instantní směs, tak ji stačí pouze zalít horkou vodou. Samozřejmě směs můžete přidat klidně do vašeho oblíbeného nápoje, smoothie, z desertu nebo jiných pokrmů. Co se týče chuti, tak se nemusíte bát nějaké houbové pachuti. Chuť tohoto nápoje je velice podobná například obilným kávám typu cikorka či špaldová káva. Zbystřete svoje smysly a pozornost právě díky tomuto nápoji a buďte efektivnější nejenom ve vaší práci, ale celkově i ve vašem životě.